Novou tváří v chrudimském dresu bude od nové sezóny brankář Petr Mikulec, který přišel do Chrudimi na hostování z Mladé Boleslavy. Petře, úvodní otázka, jak se těšíš na novou výzvu v druholigovém týmu? No, je to něco jiného, ale myslím si, že druhá liga je kvalitní soutěž, máme tady kvalitní tým, takže se těším. Můžeš popsat, jak ses tady ocitnul, jak ta cesta probíhala? No, probíhala tak, že na podzim jsem se vlastně dostal do brány v Mladé Boleslavi, tam jsem odchytal nějakých 13 zápasů, pak jsem se v pauze zranil a už jsem se tam na jaře nedostal, tak jsme hledali něco, kde bych mohl chytat. V Chrudimi je docela dobrá příležitost, tak jsme si řekli, že to zkusíme. Teď v srpnu to vlastně bude rok, co jsi debutoval v nejvyšší soutěži, tak jak ty vzpomínáš na ten loňský ročník, kdy jsi dostal do Fortuna ligy? Jako vzpomínám na to dobře, byly tam nějaký povedený věci, nějaký nepovedený, ale to tomu patří a určitě jako na takovýhle zápasy se nezapomíná. V současnosti tedy očekáváš od angažmá v Chrudimi více herního prostoru na trávníku? Určitě, to je asi ten největší důvod, proč jsem tady přímo v Chrudimi. Už v přípravě si jsem postavil do branky proti Mladé Boleslavi, tak byl to zvláštní pocit pro tebe chytat proti tomu, nebo větší motivace se třeba i ukázat? Já mám vždycky rád hrát proti svému bývalému týmu a ještě vlastně já mám radši, když hrajem nějaký těžší zápasy, což Boleslav je pro Chrudim docela těžký soupeř a o to líp, že se nám to povedlo vyhrát. Jak na tebe působí kabina v Chrudimi? Působí na mě velice dobře. Myslím si, že jsme jedna velká parta a že to vezmeme i na hřiště. A co se týče ostatních brankářů, tady zdá se, že i ve druhém týmu tady ta konkurence bude poměrně veliká. Konkurence mezi golmanama je tady taky velká a myslím si, že to je dobře jenom pro nás všechny, co se o to budeme muset porvat. Jaký máš plány s Chrudimi, kde by ses chtěl držet v tabulce úplně ideálně? No úplně ideálně samozřejmě hrát vršek. Samozřejmě hrát co nejvíc to půjde. A myslím si, že o záchranu se vůbec nemusíme bát, že budeme hrát klidně střed tabulky, klidně i výš. Tak jo, já děkuju a ať se ti daří, Chrudimi. Děkuju.